Dobrý den, vážení účastníci našeho webináře. Vítám vás v prostředí Studia Panda, prostředí Studia Panda Národního pedagogického institutu ČR. Spolu se mnou jsou tady ve studiu účastníci našeho webináře, aktéři našeho vzdělávání a vítám mezi námi paní Milenu Hanákovou. Vítám mezi námi paní Anu Cíchovou-Hrohnovou a paní Marii Komornou. Dobrý den. Kolegyně se vám představí při svých příspěvcích a pojďme si teď společně říct, co nás čeká během naší společné hodiny a půl, kterou strávíme s tématem vzdělávání žáků se sluchovým postižením. Já se jmenuji Renata Votavová, budu vás celým webinářem provázet a v průběhu hodiny a půl, kterou máme spolu naplánovanou, se budeme věnovat následujícím tématům. Úplně na úvod našeho setkání si vám dovolím představit výstup, který zpracoval Národní pedagogický institut, samozřejmě s pomocí expertů mimo Národní pedagogický institut. A po tomto úvodním vystoupení, představení, si vám dovolím představit jednotlivá témata, která budou prezentovat kolegyně. Ale víc k tomu obsahu se už dozvíte přímo od nich. A já si dovolím ale pokračovat ještě ve svém vstupu, a to jenom proto, abych vás velmi krátce seznámila s metodikami, které tady budeme s kolegyněmi prezentovat. Ráda bych představila úkol, během kterého ty jednotlivé texty, jednotlivá videa vznikly. Chtěla bych říct, že ten úkol sice zaštiťoval Národní pedagogický institut, ale účastnovním bylo několik expertů z tématu vzdělávání žáků se sluchovým postižením. Ten konkrétní seznam kolegů, kteří nám s touto prací pomáhali, potom budete moct vidět na úplný závěr našeho webináře. Ráda bych řekla, že ta metodická část, kterou zde budeme prezentovat, je dostupná na metodickém portálu NPIČR. Je dostupná v takovém prostředí, který umožňuje, aby se k němu dostali jak kolegové slyšící, tak kolegové neslyšící. Chtěla bych říct, že ta metodická podpora cílí za žáky, kteří v komunikaci face-to-face preferují český znakový jazyk, ale zároveň může podporovat i žáky, kteří komunikují jiným kanálem, ale o tom už s větší odborností budou předávat informace mé kolegyně. Prosím, jenom velmi stručně, nechci natahovat čas, budeme se dnes bavit především o výstupech úkolů, které se zaměřují na výuku českého jazyka, ale je dobré, aby tu zaznělo, že v rámci té metodiky vznikaly i výstupy zaměřené na český znakový jazyk. Tady na prezentaci vidíte dva linky, pomocí kterých se k této metodické podpoře dostanete. My ale maximum svého času budeme dnes věnovat výstupům, které cílily na vyučující českého jazyka. Mezi náma sedí Anička Hronová-Cíchová, která garantovala výstupy pro český jazyk, a to konkrétně metodické příručky a i pracovní listy v pilotní části. Dále bych chtěla zmínit, že další mohutnou částí metodické podpory byla další sada pracovních listů garantovaná paní Andreou Hudákovou, a to byly pracovní listy zaměřené především na rozvoj sociokulturních kompetencí. A úplně na závěr toho stručného přehledu bych chtěla jenom zdůraznit cíl, kvůli kterému jsme se tady společně sešli. Takže cílem našeho webináře je nejen představit metodický obsah, který jsem vám dala nahlédnout už na úvod našeho webináře, ale chtěli bychom i diskutovat o možnostech využití té metodické podpory na školách. A takovým posledním cílem nebo spouštěčem je to, že tenhle webinář zahájí celý cyklus vzdělávání NPI k tématu vzdělávání minoritní skupiny žáků, a my začínáme právě se skupinou žáků se sluchovým postižením. To je úplně vše, co mělo zaznít na úvod. Doufám, že jsem neřekla nic, o čem se budou zmiňovat dál kolegyně. Čekám, že oni se naopak budou vztahovat spíš k jednotlivému obsahu metodik. A já bych poprosila první kolegyni, Milenu Hudákovou, zda by byla tak laskavá a udělala nám takový obecný vstup do tématu vzdělávání žáků se sluchovým postižením. Ale úplně na úvod bych poprosila o krátké představení. Děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Milena Hanáková a pracuji už přes 20 let ve škole pro sluchové postižené v Radlicích. Původně jsem tam pracovala jako pedagog, učitel českého jazyka,
ale posledních 6-7 let pracuji v SPC. A vlastně takový gro mojí práce je podpora integrovaných žáků. Spočívá to v tom, že vlastně je to podpora i učitelů, metodická podpora, snažím se jezdit do škol a poskytovat metodickou podporu učitelům. Zároveň pracuju s těmi žáky i přímo během nějakých náprav, které probíhají u nás ve SPC. A vlastně vycházím z této své praxe při tom zpracování dnešní prezentace, kdybych vám chtěla ukázat, jak je možný i v běžných školách, běžné výuce, využívat materiály, které vznikají primárně pro školy, které jsou zřízené podle paragrafu 16, kde se vzdělávají žáci, kteří primárně komunikují ve znakovém jazyce, ale myslím, že je vhodné využívat tyto materiály i během výuky v běžných školách. Tak k tomu se dostaneme dál. Na úvod tady vlastně jenom chci představit ty metodické materiály, o kterých už mluvila paní Votavová. Jsou tady ty tři části, myslím, že už jsme o nich mluvili, takže můžeme pokračovat. Úplně na úvod se velmi stručně zmíním o sluchovém postižení. Sluchové postižení je nejrozšířenější funkční somatické postižení v populaci. A já k tomu chci dodat, že je zároveň nejpodceňovanější. Velká část populace si myslí, že neslyšící člověk dostane sluchátko, případně teda kochleární implantát a tím se ten problém vyřeší. Jo? Že to slyšení začne být vlastně v normě. Není v normě a ty projevy, které vlastně provází, tak těm se teda dostaneme dál. Nám tady s kolegyněmi jako chyběl na úvod nějaký takový širší vhled do té problematiky, ale my se tomu dneska tady nechceme věnovat. My chceme se opravdu jako zabývat tím metodickým materiálem, který vznikl v rámci MPI, ale nedalo nám a chceme zmínit materiál, který vzniknul při škole Heureka, jmenuje se teda Zážitkem porozumění, vidíte na něj odkaz, je to materiál, který primárně je zaměřen na integraci dětí v prvním stupni, integraci dětí se sluchovým postižením, je velmi komplexně a hezky zpracovaný, takže to, co vám tady chybí, jako popis sluchový vad, nějaká práce s dítětem ve škole, usazení a takové ty obvyklé věci, to tam všechno opravdu velmi hezky najdete, takže tím jsme my si tady udělali takový alibi, že se tomu nebudeme věnovat. Integrované děti se sluchovým postižením v jejich projevu písemném nacházíme velké množství chyb. Jejich příčiny jsou teda různé, protože to může být kromě neslyšení i další obtíže, které ty děti mají, rodinné zázemí a tak dále. Ale primární je teda to neslyšení a tím pádem nedostatečný styk s jazykem. Chybí tam i mimovolný příjem informací. To je vlastně takové to bezděčné slyšení, zaslechnutí, to, že slyšící dítě neustále vnímá například rádio, televizi, ale i to, jak se baví rodiče. I když se tomu nevěnuje, není to jako přímý poslech, tak ale je to součást prostě jeho světa. Zatímco dítě se sluchovým postižením, i když je kompenzované, i když je v integraci, tohle to neslyší. To tam prostě chybí, to takovýto žák nebo dítě slyší opravdu jenom tu přímou komunikaci. Zaměřuje se na to, co má přímo před sebou a vnímá řeč jenom v té přímé komunikaci. Všechny zvuky, které jsou jako větší vzdálenosti než řekněme 3 metry, jsou mu vlastně nedostupné nebo nesrozumitelné. Jo, takže z toho plynou pak ty projevy jazykové nedostatečnosti, o kterých se budeme bavit. Jo, ty projevy jsou teda často skryté, nenápadné, jsou velmi podobné projevům žákům se sluchovým postižením, kteří komunikují ve znakovém jazyce, ale vyskytují se teda v mnohem menší míře. A v současné době se setkáváme ve školách s dětmi, kteří mají vady řeči, narušenou komunikační schopnost a ty chyby nebo ten specifický projev je velmi podobný. To zmiňuji hlavně proto, že když byste se rozhodli, a já v to doufám, používat tyto materiály,
tak nebudou z toho profitovat jenom děti se sluchovým postižením. Jo? Nebudete to dělat jenom pro jednoho žáka, kterého případně ve třídě máte, ale určitě tam máte další děti s nějakou jazykovou nedostatečností, ale já si teda osobně myslím, že to pomůže i žákům intaktním bez nějakých dalších přidružených vad. Tady mám ukázku chyb, které vzniknou prostě z přeslechnutí, z toho, že opravdu ten žák neporozumí. Jo, vidíte, že vlevo je tam napsaný věta byla Gábina jde na nákup. Ale ten druháček to byl, to dekodoval jako Gáby, možná, že má nějakou Gáby, kterou zná, ale slovo Gábina zjevně nezná, takže Gáby nade na nákup. Je tam jasný neporozumění. V té druhé ukázce to už je starší holčička, tohle byla taková čtvrtá třída holčička, velmi jako chytrá, se studijními předpoklady, premiantka třídy, ale vidíte, je to diktát a ona tam napsala a křičí Navinka, protože zřejmě slovo Hynek nikdy neslyšela, s jménem se nesetkala a v tu chvíli tomu rozuměla Navinka, takže to napsala, ale ten nevidí a věta pokračovala a neslyší, ale ona slyšela, nebo napsala ale slyší. Jo, místo a neslyší, ale slyší. To jsou typické chyby, které vznikají z toho, že ani přes sluchadlo není ten poslech stoprocentní a to dítě se neustále jako domýšlí a musí být v obraze a je to pro něj velmi namáhavé a velmi vysilující, bych řekla. Proto my většinou doporučujeme ty diktáty, když je to jenom trošku možný, těm dětem nedávat. No, oni ho třeba zvládnou, ale hrozně je to unaví. Další chyby už jsou rozdělené do jazykových rovin, takže tady já se tomu nebudu moc věnovat, protože tohle to můžete najít v jiných příručkách, je to celkem obvyklé. Bude to tady v té prezentaci, můžete se k tomu vrátit. Ukážu vám jenom projev takových chyb. Tady vidíte, je to druhá třída, zase je to diktát. Chlapeček píše Radka a Lidka, protože zřejmě jméno Lidka nikdy neslyšel. Takže napsal Alitka, Radka, kde teda ta výslovnost je T, to, co slyší, je T, ale ve slově kamarádky a sladký, to slovo už zřejmě má naučené, tam už to zná, tam to píše dobře, tak zase ale chybuje ve slově plot, diakritika tam je špatná a věta had má jet, tam už podle mě ztratil sílu. No, aby se zamyslel nad obsahem, to už vůbec asi neřešil. Vidíte, že je hodnocený chudák, všechno jsou to ale specifické chyby, které by hodnocený být neměly, ale tohle ještě bylo teda předtím, než se stali klientem, než ve škole věděli, co a jak. No. Tadyhle mám jako ukázku, to je třetí třída a takhle ještě, abych řekla, ten projev dětí písemnej je vždycky jakoby o řád nižší, než jaký jsou výsledky těch dětí v tom vzdělávání, než kdyby jsme čekali. Jo? Takže ten chlapeček předtím, ten byl taky šikovný, všechno mu šlo, ale diktát napsal takhle, jakoby nečekaně. A tohle to je chlapec, který má problémy, nepatří úplně jako do průměru a tam potom ten diktát dopadá takhle. Jo, on vůbec není schopný jakoby porozumět tomu obsahu. Vidíte, že to jsou nesmyslná slova. On vůbec neví, co píše chudák a myslím si, že ani paní učitelka neví, co s ním, co s tím letím. Tak, lexikálně semantická rovina, tady vám ukážu. Tohle to je středoškolák, vidíte, že ten projev už je celkem souvislej, srozumitelný, ale stejně je tam nosí berle a tím se cítí pohoršeně vůči ostatním. Jo, je to takový nezvyklý užití toho slova v nezvyklém kontextu. Asi bychom to nikdo neřekl. Už to spojení cítí se bolestivě, cítí se pohoršeně. Je vidět, že úplně není si jistý tím, jak to používat. Ještě podobná ukázka. Popisuje stejný obrázek, jo, celkem se stydím, jak to bude. Jo, to je zajímavé, že on chce asi vyjádřit, že
cítí nějaké rozpaky, jo, oslovit toho člověka, protože popisuje, že by mu chtěl pomoct. Takže zase ta práce s tím jazykem je nějakým způsobem narušená. Tak, morfologicko-syntaktická rovina, to tady jenom takhle přeskočím, protože tomu se bude věnovat ve velké míře moje kolegyně v následujícím příspěvku. Takže teď jsme si ukázali ty chyby, které se setkáváme. A teď vlastně co s nima, jak na ty chyby, jaký jsou možnosti náprav. Takže existují takové dvě cesty. Jednak pracovat s tím dítětem individuálně, což je samozřejmě super a je to ideální, ale když je to dítě integrovaný, může třeba dostat hodinu speciálně pedagogické péče, ale je to pořád jenom hodina, i když dobrý, a ne vždycky je ta možnost pro tu školu. Pak je druhá cesta, prostě trošku přizpůsobit výuku a využít některé materiály, které teda vznikají přímo pro žáky se sluchovým postižením, případně pro žáky s odlišným mateřským jazykem. Dneska je těch materiálů poměrně hodně na netu, tady jenom zmíním stránku Inkluzivní škola, ale zase my se budeme věnovat dneska těm metodickým materiálům, které vznikly tady v NPI. Využít materiály, které vznikly pro žáky se sluchovým postižením, proč vlastně je to tady takhle zdůrazněné, protože to, jak se učí český jazyk žáci ve školách podle paragrafu 16, kteří komunikují s znakovým jazykem, je velmi odlišné od toho, jak se učí v běžných školách. Tadyhle, to je citace už z té metodiky a ta nám říká, že vlastně děti, rodilí mluvčí, se jakoby učí pojmenovat, kategorizovat, nějak systematizovat ty jevy, zatímco děti, pro které to není rodný jazyk, se učí ten jazyk používat. A ta výuka je víc zaměřená na řekla bych, funkci, na funkci těch konkrétních forem. Například, já uvedu jenom takový příklad, co se děti učí a co se neučí. Ve školách podle paragrafu 16 se třeba děti vůbec neučí vyjmenovaná slova. To je asi tak jako vždycky nejvíc někoho překvapí. Oni se je neučí z toho důvodu, že vlastně součástí výuky českého jazyka pro ně je výuka toho jazyka, to znamená i toho lexika. Oni se musí nejdřív naučit ta slova a když se naučí ta slova, a ještě navíc se je učí v psané formě, takže se je učí už i s těma Y, případně měkkýma I, a nikdy v tom nechybují. Takže se je nemusí učit. Druhá věc je, že i když bychom je naučili výjmenová slova, oni nemají takovou jazykovou kompetenci a schopnost a cit, aby byli schopni poznat ty slova příbuzna. Protože vlastně i ty běžné děti se ta výjmenovaná slova neučí proto, aby je uměli vyjmenovat, ale aby dovedli poznat slovo příbuzné k tomu vyjmenovanému slovu. A to je něco, co teda neslyší, jak povětšinou neumí. Další věc, co se musí neslyšící děti naučit, je, když se učí teda to lexikum, tak se učí zároveň rod, protože ten taky přirozeně neznají. To je jako když my se učíme německy, musíme se naučit jejich rody. S tím souvisí například určování vzorů u podstatných jmén. Nemůžou neslyšící děti si říct pán bez pána, protože oni ten druhý pád samozřejmě taky neznají. Takže existuje velmi explicitní systém na základě zakončení podstatných jmén, kde to i v češtině, kdy ty děti se učí rozlišovat, ke kterému vzoru patří jaké slovo podle zakončení toho slova. A tak dále, a tak dále. Jo. Máme 3/4 za sebou času. A jo, já to vidím. Takže. Tak, tak to nás vrací zpátky teda k té metodické podpoře, o které se tady dneska bavíme. Já vycházím z tady té druhé části a zase vidíte tam odkaz přímo, když si na něj kliknete, tak se vám tady ta brožurka otevře. A chci vás upozornit na kapitolu specifika výuky gramatiky u neslyšících, která se právě zabývá tím, o čem jsem mluvila,
a zpracovává to, jak je vhodné ty jednotlivé gramatické jevy vysvětlovat a podávat neslyšícím žákům. A já jsem vybrala jenom pár z těch kategorií. Ono se to zabývá slovními druhy, jmenným rodem, pádem, zájmenem, slovesy, slovesným časem, videm a tak dále. Ale já jsem tady pro příklad uvedla třeba slovní druhy, kde vidíte, že je tady napsaný, že cílem je pracovat na následujících dovednostech, rozlišit funkci podstatného jména a přídavného jména, rozlišit jméno a sloveso. Já si myslím, že to je hrozně důležitý podívat se na to. My si potom ukážeme, jak je to konkrétně zpracovaný. Tohle je teoretická část, protože si myslím, že děti v běžných školách se naučí vyjmenovat 10 slovních druhů, ale velmi často vlastně neumí říct, co ty slovní druhy jsou, tu funkci jakoby neznají. My čekáme, že ji znají, ale myslím, že často mají velký problém přiřadit. Jo? Když si třeba, oni se naučí takovýto podstatná jména jsou názvy osob, zvířat, věcí, pocud je to srozumitelný, ale pak tam je dějí, vlastnosti, činu. A to už jsou velmi abstraktní pojmy, které v té druhé třídě mnoho těch dětí jako vlastně vůbec neví, o čem to je. A když se jim snažíme vysvětlit vlastnost, tak jim řekneme, no to je, jaký člověk je. Ale jaký, to už je otázka, kterou se ptáme na přídavná jména. A když potom mají ty děti vytvořit vlastně nebo označit přídavné jméno, tak mají třeba líní a k tomu mají lenost, ale pro ně ta koncovka už není tak signifikantní ani pro ty děti běžné, aby byli schopní podle mě rozlišit a správně přiřadit. Určitě jste se setkali s tím, že například, když máme podstatná jména vzniklá ze sloves, jako plavat, plavání, takže často děti označí to plavání jako sloveso, protože ta činnost jim to naučí se, že sloveso je činnost, tady to je činnost, takže je to sloveso. Tady mám ukázku zase něčeho, co lze využít. Děti neslyšící se učí označovat rody barevně. Jo, od malička už se s tím dá pracovat, je to taková vizualizace toho rodu. Prostě ženský je červený, rod mužský je modrý a ten střední je zelený. Když s tím budete pracovat od malička, dá se to pak využít třeba při schodě, vyznačovat koncovky u sloves při schodě. Dá se tím vyznačovat například koncovky u osobních zájmen. Ony, oni, ona, přivlastňovací přídavná jména a tak dále. Jde to prostě zavíst trvale. Mnoha dětem to podle mě usnadní orientaci potom. A tady to už je poslední vysvětlování pádů. Myslím taky, že ve výuce běžné se prostě pády nevysvětlují, že se nemluví o jejich funkci. Oni se prostě naučí děti odříkat první pád, kdo co, druhý pád, koho čeho a tak dále, ale vlastně netuší, proč se to učí. Jo, já myslím, že z toho potom vzniká takový to, Ježišmarja, proč se tohle to mám učit, tak čemu mi to bude? A ta čeština v tom ještě potom pokračuje mnohem, mnohem dál. Tak a teď já už přejdu zase zpátky k těm našim metodickým materiálům, k té nejhezčí, nejlepší části podle mě, a to jsou pracovní listy. Něco, co opravdu si myslím, že by bylo škoda, kdybyste nepoužili ve výuce. Pracovní listy mají taky tři části. Jedna, která jsou ty, které se věnují gramatice, rozvoj dovedností čtení a psaní a rozvoj sociokulturních dovedností. Tady jsem vybrala právě z té gramatiky to, o čem jsem mluvila. Tady vidíte, jak je to. Je to jenom část těch pracovních listů. Oni většinou mají několik stran, třeba 6, 7. Je tam k tomu metodika pro učitele samozřejmě, jo? Tak jsem vybrala jenom takhle na ukázku. Můžete se na to samozřejmě podívat. Taky tam byl předtím odkaz, kde vidíte, že vpravo na tom máte hezky vysvětlený ten 7. pád, jak se používá
a je tam ta jeho funkce jako dostatečně zdůrazněna. Já si třeba myslím, že tohle je velmi důležitý v dnešní době, kdy ta předložka S proniká všude a všichni krájíme s nožem a jezdíme s tramvají, což teda mě dost vadí. Jo. Ještě, abych nezapomněla, u těch pracovních listů, jo, ještě tady je teda rozvoj dovedností čtení a psaní. Vůbec se k tomu nebudu tady o tom zdržovat, protože o tom bude mluvit taky kolegyně později o čtení a psaní, ale tady ještě k těm pracovním listům, jak vlastně fungují. Takže není to rozhodně učebnice, ani to není ucelený soubor, nějak jako, s kterým by se mělo pracovat nějak souvisle jako s běžnou učebnicí. A ani hotová pomůcka, teda ono je to opravdu hezky zpracovaný, můžete to vytisknout, používat, ale můžete si to upravovat, jo, už jenom to, že ty, já možná tady skočím na ten další slide, oni ty pracovní listy jsou rozdělený podle teda jazykového rámce, to v běžných školách vůbec nepoužijeme, ale teda podle ročníků, ale na to prosím vás vůbec nekoukejte, jo, protože to neodpovídá tomu, co se učí v běžných školách. Já doporučuji, podívejte se do toho, zvažte to, prohlídněte si to a klidně něco, co je určený pro devátý ročník, sedmý až devátý ročník základní školy, která je teda pro děti neslyšící, použijte pro čtvrťáky, pro třeťáky, protože tomu to tak odpovídá. Jo? A zvlášť tady ty pracovní listy, které se týkají ty sociokulturní kompetence. Jo? Já jsem vám tady vybrala tady třeba hezky, je zpracovaný tvorba přídavných jmén, citron, citronová. Hezky to pracuje s tou koncovkou, zase je to z mnoha listů vybraný jenom dva. Zajímavost tady je, že tenhle pracovní list pracuje jenom s podstatnými jmény ženského rodu a ta koncovka je tam pořád ová, ale myslím, že není problém vymyslet, protože je tam pomazánka, omáčka, kaše, zmrzlina, limonáda, nějakou tu potravinu, třeba koktejl, který bude v jiném rodě a už ty děti upozornit, a co se stane s tím přídavným jménem. Upozornit na to, že se změní ta koncovka, prostě dá se s těmi listy pracovat opravdu velmi hezky a toho materiálu je tam hodně. Jak říkám, vždycky je tam ten pracovní list pro žáka, metodika pro učitele, kde je to opravdu hezky popsaný, ale nemusíte se toho držet, můžete to použít prostě i pro nějakou, teď ne úplně třeba jazykovou výuku, i když je to hezky spojený, jo, tady třeba vidíte vyplnění jednoduchého formuláře, ale začíná to už tím, že ty děti umí říct, co to je věk, co to je bydliště, co to je adresa a rozumí tomu obsahu. Jo? Taky myslím, že často předpokládáme u běžných dětí, že to vědí, ale oni to přitom ve skutečnosti nevědí. Tady to je třeba list, který se dá využít pro nějakou aktivitu práce ve škole s dětma ze třídou. Je to udělané, jak vidíte, tak, aby to ty děti bavilo. Je tam jakoby telefon, něco, co mají rádi. Jak se orientovat v jízdních řádech i elektronických. Jo, jsou to takové věci, které si myslím, se v běžných školách možná trošku upozaďují, protože na to není asi čas. Ale vlastně, když se potom hodnotí čtenářská gramotnost, tak tam patří i tady ty věci, práce s přehledy, s informacemi, s tabulky, s grafy. Já myslím, že ve škole se spíš dbá na to, aby se teda nějak pracovalo s textem, třeba i uměleckým, ale důležitý je získávat ty informace i takhle od někud jinud. A tady toho materiálu je opravdu hodně, který můžete použít. No já už jsem teda přetáhla, takže... Děkujeme, Mileno. Děkujeme. Jsme rádi, že tomu vstupu do tématu byla věnovaná dostatečná pozornost, protože teď už na vás kolegyně naváží a předám slovo Aničce Hronové-Síchové a její téma je, když se chyby v jazykovém projevu žáka manifestují v rovině morfologicko-syntaktické. Co s tím, Aničko? Dobrý den, děkuji za slovo. Přeju všem účastníkům dnešního webináře hezké odpoledne. Já se jenom stručně představím. V současné době působím jako poradkyně rané péče v Centru pro dětský sluch tam, ale poměrně dlouhou dobu jsem působila na střední zdravotnické škole pro žáky se sluchovým postižením, když jsem vyučovala předmět český jazyk a česká literatura a vyučovala
zjišťovala jsem žáky neslyšící, kteří v komunikaci tváří tvář preferují český znakový jazyk, ale také žáky nedoslýchavé, jejichž mateřským jazykem je čeština. A to jazykové vyučování těchto žáků na naší škole vlastně probíhalo ve dvou vzdělávacích skupinách a stále to jejich jazykové vzdělávání na této škole probíhá ve dvou vzdělávacích skupinách právě podle toho, jaký jazyk v té komunikaci tváří tvář preferují. A ta jejich odlišná jazyková situace také znamená to, že mají jiné vzdělávací potřeby právě v těch jazykových předmětech, že se učí češtinu odlišným způsobem, odlišnými postupy, metodami. A pro obě dvě tyto skupiny žáků také saháme po jiných učebních materiálech. Dneska všechno to, o čem mluvíme, o čem hovořila Milena, o čem budu hovořit já i kolegyně Komorná, se tedy bude týkat a týká podpory toho jazykového vzdělávání žáků, jejichž mateřským jazykem je čeština, nikoliv český znakový jazyk. A já se tedy konkrétně zaměřím, jak už předznamenala paní Renata, na tu jazykovou podporu žáků v inkluzivním vzdělávání, u kterých se ty jazykové nedostatky projevují mimo jiné také v té morfologicko-syntaktické rovině jazyka. A pokusím se v rámci té dnes představované metodické podpory vás odkázat k těm jejím částem a kapitolám, které se vztahují právě k tomuto tématu. Ještě na úvod se na chviličku velice rychle vrátím k tomu, co říkala kolegyně Hanáková, že totiž ty příčiny té jakési jako jazykové nedostatečnosti, kterou můžeme sledovat u těch našich žáků se sluchovým postižením, tak je dána opravdu celou řadou jako příčin, faktorů. A ještě navíc se nám velice často tyto příčiny nějak dohromady kombinují. Ať už jsou ale ty příčiny všelijaké, a my je teď vidíme na té prezentaci vypsané alespoň část jich, tak docela často se nám potom stává, že takové dítě vlastně v těch raných fázích osvojování jazyka nemá dostatečnou jazykovou a komunikační zkušenost, a to je právě ten důvod pro tu jakousi další vlastně získanou poruchu jazykových funkcí a oslabení jazykového citu. A u toho dítěte, které má oslabený jazykový cit, toto se potom také projevuje do té jeho schopnosti uplatňovat gramatická pravidla, a takový žák může mít problémy v rozličných gramatických strukturách a chybuje v různých oblastech české gramatiky. Já alespoň některé z nich teď promítnu. Ukázali se nám, naši žáci nám potom chybují nebo mají problémy s rozlišováním gramatického rodu. O tom už také vlastně hovořila kolegyně Milena. Mají problémy s ohýbáním méně častých deklinačních typů, s ohýbáním cizích slov nebo různých dalších slovních druhů, jako jsou přídavná jména, nebo méně frekventovaná zájmena, číslovky. Mají problémy s rozlišováním slovesné kategorie vidu, s méně frekventovanými slovesnými nebo předložkovými vazbami, které se zase objevují v textech odborného funkčního stylu, administrativního, publicistického nebo uměleckého funkčního stylu. A naši žáci se sluchovým postižením také často chybují v takových větných konstrukcích, ve kterých se objevuje reflexivní pasivum. A mají často problémy s vyjadřováním různých syntaktických vztahů a celou řadou dalších a dalších oblastí české gramatiky. A abychom si ty chyby trošičku dokázali představit konkrétněji, tak poprosím teď našeho pana technika, jestli by nám pustil zvukovou ukázku. Bude to zvuková ukázka mluveného projevu 5,5letého děvčátka, které je velice vlastně bystré, šikovné, a narodilo se s těžkou nedoslýchavostí a je výborně kompenzované sluchadly od 2 let svého věku.
Tak a teď poprosím pana technika o tu zvukovou ukázku. Kočka chytá myš a myš vyhrabuje hlínu, pak si tam vleže a žere žír. Skvěle, Májo. A tady? Podívej. Do peče se dají žerva, pak se tam napálí oheň. A už to hotový. A hotovo. A čím se zapálí oheň? Já nevím, jestli to jmenuje. Sirka. Sirka. Zápálka. Tak to řeknu. Do peče se dají žerva, pak to napálím. Zápalkou. Zápalka. Zápalkou. A bude oheň. Skvěle. To je sedlo. A to sedlo se musí dát na koníka a teprve potom na to sedlo si sedne holka. Holka dá koňovi sedlo na žáda a pak na ním vyleže holka. Super! Bezvadný. No. Takže. Já už vím. Kluk říká tátovi, že se ním ztratil domácí kohout. A táta mu říká, tak ho jdem hledat. Jasně, perfekt. Třetí kostička, to si teda zasloužíš, bezvadný. Viděli jsme, respektive slyšeli jsme, že ty chyby v mluveném projevu toho děvčátka se projevují jak v té lexikálně semantické rovině, o které hovořila kolegyně Hanáková. To je taková ta záměna sedlo, sedadlo. A zároveň jsme viděli ty chyby, které se objevují v morfologicko-syntaktické rovině. Ten první příklad, v tom prvním příkladu vyhrabuje, vyhrabává, se dopustila záměny slovesného sufixu. V tom druhém příkladu vidíme, že vytvořila špatnou koncovku koňovi ve třetím příkladě. Domnívám se, že z důvodu takového toho oslabení jazykového citu pro rozlišení gramatického rodu se dopustila chyb v té slovesné koncovce ve shodě podmětu s přísudkem. A jsou to všechno vlastně chyby, o kterých už jsme trošičku vlastně mluvili v tom předcházejícím příspěvku. Pojďme ještě tuto ukázku srovnat s jednou ukázkou, která je ukázkou psaného textu. Tento psaný text vytvořil žák, chlapec, vytvořil ji ve své když navštěvoval devátou třídu, ale v toho času studuje na střední škole a je to chlapec, který má zřejmě velmi dobré studijní předpoklady pro to, aby tuto střední školu vystudoval úspěšně. A když se podíváme na tu ukázku, já si ji teď dovolím přečíst ještě nahlas, abychom všichni se s ní společně seznámili. Tato povídka je o strašlivém víru Malmström. Když byl na dovolené, on to vypráví jako vypravěč za tu osobu v Norsku, tak byl s průvodcem na skalách. Průvodce je pak vyzval, aby si sedli a řekl jim, že mezi těmito dvěma skálami se nachází vír Malmström a existuje jediná šance, kdy ním jde proplout. Člověk na to má pouze 15 minut, kdy je vír v klidu. A tady v té ukázce a v tom jazykovém projevu toho chlapce zase vidíme úplně jiné chyby, jiného charakteru, které nám souvisí s nesprávným zacházením takzvaných prostředků textové návaznosti. Konkrétně ten chlapec jako častěji chybuje v užívání osobních zájmen a tím pádem vlastně je tady zase narušená soudržnost toho psaného textu. Já jsem si těmi dvěma ukázkami a takovou zběžnou analýzou
chyb, tak jsem chtěla ukázat, že pokud se zaměříme na ty chyby v jazykovém projevu žáka a blíže si je pojmenujeme, tak potom mu také můžeme pomoct takovou nějakou cílenou rehabilitací a cílenou prací s ním ty chyby postupně odstraňovat. U žáků mladšího školního věku potom rozvíjíme komunikační dovednosti v češtině tím, že ho té češtině intenzivně vystavujeme, opakujeme, recyklujeme texty, fixujeme jazykové modely a vstupování do češtiny jim můžeme ulehčit zejména tím, že češtinu těmi všemi možnými různými způsoby zviditelňujeme. A teď už se pomaličku dostávám také k té naší metodické podpoře a těm konkrétním kapitolám, ke kterým bych vás ráda dnes odkázala. Je pravda, že k jazykovému vzdělávání žáků mladšího školního věku se naše metodická podpora NPI vztahuje jen okrajově. Konkrétně v prvním výstupu metodické podpory se této problematice věnuje jedna kapitola, kapitola čtvrtá, kterou zpracovala naše kolegyně autorka Veronika Zemánková. Já bych k ní ráda připoutala vaši pozornost, protože ona v té kapitole shrnuje současné metody výuky prvopočátečního čtení a uvádí důvody, proč pro výuku prvopočátečního čtení u žáků se sluchovým postižením upřednostňovat takzvanou genetickou metodu čtení. A mají-li potom žáci nedostatky právě a zejména v té morfologicko-syntaktické oblasti jazyka, potom na tom vyšším stupni vzdělávání, na druhém a třetím stupni vzdělávání, my v té naší metodické podpoře doporučujeme právě to, abychom do výuky češtiny implementovali různým způsobem a v různé míře, to je hodně důležité, v různé míře a různým způsobem postupy blízké výuce češtiny jako cizího jazyka. A máme velmi dobrou a bohatou zkušenost s používáním učebních materiálů, které odpovídají výuce jazyka, cizího jazyka, v našem případě češtiny, podle Evropského referenčního rámce na úrovni B2. Odkazy na ty námi doporučené učební materiály můžete pozbírat v prvním výstupu metodické podpory v kapitole 8, kterou zpracovala Žofie Nedbalová. My bychom se teďkon velice rychle mohli společně také podívat do některých těch učebních materiálů. A pokud se například žák nebo naše žákyně dopouští četných chyb právě třeba v rozlišování té slovesné kategorie vidu, my můžeme ho prostřednictvím takových přehledných tabulek, schémat, a které učebnice pro výuku češtiny cizinců obsahují, můžeme ho seznámit právě s formálními rozdíly mezi perfektivními a imperfektivními slovesy, můžeme ho seznámit se slovy, které nám v češtině signalizují, zda použít sloveso v dokonavém nebo nedokonavém vidu, a můžeme mu prostřednictvím těchto učebních materiálů nabídnout širokou škálu cvičení, v rámci kterých zase tu svoji dovednost může prohlubovat, tříbit a tříbit ten jazykový cit pro rozlišování té slovesné dokonalosti a nedokonalosti. Učebnice pro cizince také pracují s různými vizuálními signály. O některých z nich s těmi barevnými signály už hovořila kolegyně Hanáková. Já tady můžu teď ukázat ještě nějaké další, které se konkrétně vztahují k semantice prefixu. Pokud náš žák, žákyně chybuje právě v semantice slovesných předpon, my mu tu semantiku prefixu můžeme přiblížit pomocí takových vlastně jednoduchých nákresů, provést ho zase celou řadou cvičení, prostřednictvím kterých může tu semantiku slovesných předpon aktivně procvičit. A teď bychom mohli pokračovat, jestli mohu ještě pokračovat dalšími ukázky.
ukázkami. Dovolím si teda ukázat ještě poslední, z poslední učebnice. A i když mluvili jsme i o chybách a četných chybách, kterých se žáci se sluchovým postižením dopouštějí na úrovni českého slovosledu, i když má čeština značně flexibilní slovosled, tak v českém jazyce, v češtině existují určité skupiny slov, které mají v české větě svoji pevnou pozici. A jak vidíte, pravidla českého slovosledu jsou velice srozumitelně vyložena v učebnicích pro výuku češtiny jako cizího jazyka. Konkrétně toto je ukázka z učebnice Čeština pro cizince pro úroveň B2, kterou zpracoval autorský kolektiv pod vedením také naší kolegyně, která spolupracovala na metodické podpoře pod vedením paní Marie Boko-Kestránkové. Na závěr bych ještě ráda přitáhla naši společnou pozornost k té již zmiňované druhé kapitole, zpracované ve druhé části naší metodické podpory. Kolegyně Hana Prokšová a Bára Štindlová v ní pojednávají o specifikách výuky gramatiky u neslyšících žáků, ale já se tedy domnívám, že stejně jako kolegyně Hanáková, že nás seznamují s tou lingvodidaktikou a postupy, které jsou dobře využitelné i pro podporu žáků, v rámci jazykového vzdělávání s mateřským jazykem češtinou. Přitáhla bych vaši pozornost k pasážím, které pojednávají o slovosledu v češtině. Určitě bych přitáhla ráda vaši pozornost k pasážím, které pojednávají o kohezi, koherenci textu. A v závěru kolegyně Prokšová ještě uvádí užitečné tipy pro rozvoj jazykového vyjadřování a doporučuje pracovat s jazykovými korpusy a já bych ještě doporučila také z žáky aktivně využívat internetovou jazykovou příručku, která obsahuje dnes přes 120 000 slovníkových hesel, vychází ze slovníku spisovné češtiny pravidel českého pravopisu a báječně nám nahrazuje takovou tu práci s těmi tištěnými slovníky. Na závěr, ještě než dám mé slovo paní kolegyni Komorné, tak bych chtěla říct, že v tom svém příspěvku jsem se zaměřila na jazykovou podporu žáků se sluchovým postižením, kterou lze realizovat spíše v té individuální práci s žákem. To znamená v rámci té již zmíněné speciálně pedagogické péče a v nějakých hodinách, které jsou věnované nějakému individuálnímu doučování. A těším se teď na příspěvek kolegyně Komorné, která přehodí výhybku a bude hovořit o těch metodách a postupech, které se využívají pro práci se skupinou a které jsou právě pro tu práci v rámci inkluzivního vzdělávání hodně důležité. Děkuji moc, Aničko. Anička uvedla zároveň i paní kolegyni Komornou, uvedla i její téma, takže my jsme teď nedočkavé, co se dozvíme ještě dalšího. Tak, dobré odpoledne, děkuji za slovo. A ještě než přehodím výhybku, tak se dovolím představit. Já tedy aktuálně působím na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy na katedře speciální pedagogiky. Předtím jsem, co se toho akademického prostředí, působila i na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Konkrétně jsem se podílela na výuce studentů oboru čeština v komunikaci neslyšících, ale mám zkušenosti i s výukou. 6 nebo 7 let jsem učila také na základní škole pro sluchově postižené v Praze Radlicích. A nyní se spíše věnuji výzkumu psané komunikace neslyšících, a to jak čtení i psaní. A mám tedy, věnuji se nějaké publikační činnosti a taky jsem se autorsky podílela na některých kapitolách těch příruček, které dnes představujeme. A tím bych vlastně rovnou mohla odkázat na ty kapitoly, ze kterých ten můj příspěvek bude vycházet.
Jednak je to tedy z kapitoly jazykové kompetence v češtině v naukových předmětech ve vzdělávání neslyšících žáků, kterou jsem napsala já. Dále budu vycházet z jejich zmiňované kapitoly Veroniky Zemánkové a Aničky Cíchové-Hronové jazykové vzdělávání neslyšících žáků v mladším školním věku. Obě dvě tyhle ty kapitoly jsou tedy v té první části. A co se týče té druhé části, tak tam se budu odkazovat, nebo tam jsem vycházela z kapitoly Kateřiny, z dvou kapitol Kateřiny Vodičkové, rozvoj čtenářských dovedností a čtení a psaní, komentovaná ukázka propojení obou dovedností ve výuce. Teď tedy přistoupíme k tomu mému příspěvku. Já se hned musím na začátek omluvit, protože jsem si všimla, že jsem v prezentaci přehodila dva slajdy, ale myslím, že to nebude zase takový problém. Takže začnu mluvit o něčem, co ještě není na tom slajdu, který vy vidíte, a pak se k tomuto slajdu vrátíme. Takže já se budu vztahovat hlavně k rozvíjení čtenářských kompetencí, a to v naukových předmětech. A začnu vlastně situací žáka se sluchovým postižením, který se ocitá ve škole hlavního vzdělávacího proudu. Ten žák čelí mnoha výzvám. Tak. A co se týče těch naukových předmětů, tak i z důvodu, o kterých mluvili kolegyně, často dochází k tomu, že má potíže s vnímáním výkladu, s jeho porozuměním a ne vždycky se k němu dostanou všechny informace, které se dostávají k žákům slyšícím. Učitelé ve školách pro žáky, učitelé těchto žáků si určitě uvědomují často to, že ne všechny ty informace žák se sluchovým postižením dostane a snaží se to určitým způsobem kompenzovat, nejčastěji například prostřednictvím vizualizace předávaných informací, anebo také pomocí psaných textů, které vlastně nějakým způsobem prezentují výklad té dané látky. To je určitě cesta, která je vhodná, ale ne vždycky je úplně účinná, protože předpokladem, aby to skutečně efektní bylo, je to, že ten žák bude číst s porozuměním, že bude umět využívat základní, respektive pokročilé čtenářské strategie, které jsou spojené s porozuměním nejen nějakému naukovému textu. Ta úroveň kompetencí gramotnostních žáků se sluchovým postižením je často nižší, než očekáváme u žáků toho daného věku. A je potřeba tady zdůraznit, že nelze očekávat, že čtení a psaní jsou činnosti, které by vlastně plně kompenzovaly ten informační deficit, který je u žáků se sluchovým postižením zapříčiněný omezeným sluchovým vnímáním. Někdy možná taky je to vlastně v souladu s takovým často přijímaným laickým názorem, a vlastně už se tady dneska taky na to narazilo, že ti neslyšící mají sice problém s vnímáním mluveného projevu, ale tak dobře, my jim to můžeme vlastně kompenzovat tím, že jim něco napíšeme a oni nám zase v psané podobě nebo v tou písemnou psané podobě prostě odpoví. To prostě v řadě situací úplně nefunguje a je skutečně důležité ještě jednou zdůraznit, že omezení ve vnímání a rozlišování zvuku lidské řeči se u těch žáků se sluchovým postižením projevuje nejenom v osvojování mluvené podoby mateřského jazyka, ale také v osvojování psané češtiny a v tom, v jaké kvalitě, kvantitě se vlastně osvojují ty kompetence gramotnostní. Teď se vlastně dostáváme k tomu, jakým způsobem může učitel zpřístupnit žáku se sluchovým postižením psaný text. Já jsem tady při psaní vlastně té své kapitoly vycházela z toho, že ten učitel může využít například strategie takzvaného scaffoldingu. To slovo pochází teda z angličtiny a znamená stavění nebo výstavba lešení. A je to termín, který se používá v integrované výuce naukových předmětů a cizích jazyků. Mně se to líbí víc, než třeba nějaké označení podpora, protože bych řekla, že to víc jakoby odpovídá tomu, co ten učitel dělá.
A označuje to vlastně všechno, co učitel realizuje, aby žákovi usnadnil učení. A vztahuje se to k různým výukovým situacím. Například k situaci, kdy žák nemá dostatečné kompetence v jazyce výuky. To se týká žáků nejenom se sluchovým postižením, ale třeba i žáků vícejazyčních, respektive žáků s odlišným mateřským jazykem. Další takovou výukovou situací je situace, kdy žák nemá z nějakého důvodu dostatečné znalosti probíraného tématu. A nebo k situaci, kdy žák nerozumí výkladu nebo předloženému textu, případně jeho části. Mezi ty strategie z scaffoldingu patří například přeformulování zadání úlohy, strukturování textu, zvýraznění důležitých částí textu, představení modelových řešení úloh, rozdělení zadání daného úkolu do jednotlivých kraků a podobně. A pokud bychom se podívali na ty strategie ve spojitosti nebo v souvislosti práce s textem, tak určitě je vhodné nebo potřebné zmínit různé techniky, metody, které jsou spojovány například s programem čtením a psaním ke kritickému myšlení. To je program, se kterým jste určitě řada z vás setkala. Je to vlastně program, který hodně pracuje s znalostmi a zkušenostmi žáka. A vlastně v rámci tohoto konceptu žáci začleňují nově získané poznatky do komplexu svých znalostí a zkušeností. A základním takovým rámcem tohoto konceptu je takzvaný třífázový model učení, evokace toho, co již znám, vím, uvědoměním si toho, co jsem se dozvěděl, co jsem začlenil do toho svého komplexu znalostí a zkušeností a potom nějaká reflexe. Tento model se dá uplatňovat nejenom v těch naukových předmětech, ale dá se uplatňovat vlastně i při práci s textem. Další metodou, kterou je možné využít při práci s textem, je metoda INSERT, což je vlastně metoda interaktivního nějakého poznámkového aparátu, který slouží k efektivnímu využívání čtení a psaní. Využívají se k tomu vlastně takové značky, pomocí kterých my označujeme jednotlivé části textu. Známou informaci, vidíte tam takový ten obrázek, ty čtyři políčka. Známá informace, nebo to, co si čtu v tom textu a je to něco, co už je vlastně součástí toho mého znalostního zkušenostního komplexu, se označuje takovou fajfkou. Nová informace pomocí plus, minus, sem se označuje informace, která je pro mě nová a zároveň je v rozporu s tím, co už jsem věděl nebo věděla. A otazníkem se označují informace, kterým z nějakého důvodu nerozumím nebo které mě třeba zajímají. A je to vlastně taková metoda, která se soustředí na určité aspekty textu a ten učitel nebo ten žák se vlastně pomocí toho v tom textu určitým způsobem snaží zorientovat. Na podobném principu je ta technika, která je označena jako VCHD, vím, chci vědět a dozvěděla jsem se, kdy si žáci vypisují do takové tabulky to, co o daném tématu věděli, to, co by se chtěli dozvědět nebo co je zajímá a co se nakonec dozvěděli. Další metodou, kterou bychom mohli zmínit, je třeba ta metoda čtení s předvídáním, kdy žáci na základě informací, které jsou obsaženy v textu, se snaží předvídat to, co bude v tom textu následovat. Není to nějaké hádání, je to skutečně něco, co vychází z vodítek, která najdou přímo v tom textu. Určitě velmi užitečné nebo účelné je využívání různých grafických organizérů nebo myšlenkových map, které vlastně vizualizují obsah toho textu. Ten žák si tím, že si ty informace nějakým způsobem rozmisťuje do té myšlenkové mapy nebo do toho grafického organizéru, uvědomuje různé kontrasty nebo podobnosti mezi předkládanými informacemi,
hlavní a důležité údaje, příčiny, důsledky, následky jevů, které jsou prostě v těch textech prezentovány a podobně. Jednou vlastně z dalších metod, které jsou využívány ke zpřístupnění textu žákům, nebo nejenom žákům se sluchovým postižením, jsou metody, které jsou označené zkratkou DARTS, zase vychází to z angličtiny. V překladu to znamená něco jako řízené aktivity směřující k porozumění textu. A to je vlastně komplex takových různých úkolů, které slouží k rozvíjení čtenářských strategií. Seznam, já jsem to vypsala pomocí takového seznamu, asi nemusím úplně všechno podrobně rozebírat, ale mezi ty techniky, které pomáhají k rozvíjení čtenářských strategií, například patří správné řazení vět a odstavců podle textu, doplňování slov do vět podle textu, zase tady máme předvídání toho, co bude v daném textu následovat, nebo doplňování vhodných nadpisů k vybraným úsekům textu a podobně. Tak, ještě jiný pohled na práci s textem vlastně představuje to, když my ty aktivity rozdělíme podle toho, v jaké fázi čtení textu probíhají. Vychází to z toho, co dělá zběhlý čtenář. Každý, kdo se setkává s nějakým textem, tak když si než si ten text přečte, tak nějakým způsobem se s tím textem seznámí, vlastně prochází ten text, zjišťuje, k čemu se ten text vztahuje, zjišťuje, co už vlastně zná nebo ví o tom tématu, kterým se ten text zabývá. Říká se tomu, že aktivizuje svoje znalosti o daném tématu a vlastně v rámci těch aktivit přečtením je cílem totéž zjistit, co žák zná o tom tématu, kterým se text zabývá, aktivizovat jeho znalosti o tom daném tématu, předběžně ho seznámit s tím textem, s jeho strukturou, s celkovým obsahem, stanovit si cíl čtení. To je taky velmi důležité, protože my ty texty, které se nám dostávají do rukou, čteme s různým cílem. Někdy potřebujeme se s tím textem skutečně podrobně seznámit, potom využíváme jiné techniky, než když potřebujeme vlastně zjistit, jestli třeba ten text obsahuje informaci, kterou potřebujeme zjistit. Co se týče konkrétních aktivit, které jsou realizovány před samotným čtením toho textu, tak určitě to mohou být zase ty různé grafické organizátory, klasicky otázky, které zaměřují pozornost žáka na hlavní myšlenky toho textu. Brainstorming, vypisování nebo přemýšlení o tom, co vlastně o tom tématu znám. Co se týče aktivit při čtení, tak zase vychází to z toho, co dělá ten běžný čtenář při čtení. Porovnává, propojuje své znalosti se znalostmi, které získá z toho přečtení toho textu. Monitoruje, zda rozumí textu. Koriguje to, čemu neporozuměl, nebo to, o čem měl třeba nesprávné nebo nepřesné informace. Typy aktivit, které je možné využívat, je to průběžné psaní poznámek, zase vytváření myšlenkových map, které vizualizují obsah toho textu, monitorování porozumění pomocí takzvaného průvodce čtení, k tomu bych se potom ještě konkrétněji vrátila a tak dál. No a pokud my nějaký text přečteme, tak většinou hodnotíme to, zda ten text pro nás byl užitečný, vyjadřujeme svůj názor na něj, reflektujeme proces, kterým jsme prošli jako čtenáři, vlastně hodnotíme to, které ty části textu třeba pro nás byly srozumitelné, které méně srozumitelné, které nám přinesly nové informace, které ne. A to vlastně na tohle by měla být zaměřena i ta pozornost při rozvíjení čtenářských kompetencí u žáků. Opět nejenom se sluchovým postižením.
Typy aktivit, opět klasicky, otázky ověřující porozumění, buď s otevřenými odpověďmi, nebo s odpověďmi s výběrem možností, vytváření alternativních názvů k vybraným částem textu, které vlastně sumarizují obsah té dané části textu, vyhledávání konkrétních informací, odpovídání na otázky ano, ne, pravda, nepravda, k seznamu nějakých tvrzení, které z toho textu vycházejí, tak dál. Důležitá je také otázka výběru textů, které těm žákům předkládáme. Jednak jsou to texty autentické, texty odborné texty, texty z populárně naučních knih a podobně. A pak jsou to taky texty upravené nebo adaptované. Co se týče třeba učebních nebo textů z učebnic, to už je vlastně určitý typ také upraveného textu, kdy těm žákům jsou předkládány filtrované informace a informace nějakým způsobem didakticky zpracované, ale i tak třeba těm žákům se sluchovým postižením může činit problémy porozumět. Takže je potřeba i pracovat s těmi učebními texty. Důležitá je taky otázka přeměřené náročnosti těch textů. Neměli bychom vybírat ani texty příliš jednoduché, ani příliš obtížné, aby jsme zbytečně nezatěžovali kognitivní kapacity těch čtenářů. Já tady mám ještě na té prezentaci, nebo na tomhletom slajdu vidíte takový obrázek. To je vlastně titulní stránka čítanky Čtení nás baví. To je čítanka, která vznikla při jazykovém centru Ulita v Radlické škole. Vlastně má dva díly a upozorňuje na ní proto, že je to vlastně čítanka, která obsahuje nejenom texty, a to texty v originální podobě, upravené podobě, a vlastně na CDčku, které nedílnou součástí této čítanky, také v českém znakovém jazyce. Ona obsahuje právě i různé úkoly, které vycházejí z toho, o čem jsem před chvílí mluvila. Takže to může být docela dobrá inspirace pro přípravu textů u té naší cílové skupiny, byť se tedy jedná o texty beletristické a nikoliv naukové. No a já jsem ještě říkala, že se krátce, nebo že bych se ještě vrátila k tomu takzvanému průvodci čtení. A to je, myslím, způsob, který by mohl pomoct nejenom žákům se sluchovým postižením, ale žákům všem, protože řada žáků se v textech, které mají číst, ztrácí, neumí v nich hledat podstatné informace a zpracovávat je. A takový průvodce, který jim poskytneme, může zdůraznit důležité body textu, může jim pomoci rozpoznat části, které nejsou až tak důležité, a přeskočit je. A tak dál. Abych ještě ukázala, nemám už vlastně žádný čas, tak abych ukázala konkrétně, jak takový průvodce vypadá, tak přeskočím na slide následující. Tady vlastně vidíme toho průvodce tak, jak je rozpracovaný. Ten průvodce vlastně je takovou cestičkou textem. Měl by navést pozornost žáka k těm nejdůležitějším částem vybraného textu a pomocí vlastně takových směrovek ho postupně směřovat k těmto důležitým částem textu. To vlastně vidíte v levé části té tabulky, kde učitel prezentuje nějaké instrukce tomu žáku. Přečti si název a názvy podkapitol, prohlédni si mapku, přečti si první větu. Na tu směrovku potom vždycky navazuje nějaký úkol, když si dáš dohromady všechny informace, které zatím o textu máš, o čem myslíš, že budeš číst. A v pravé části té tabulky je vymezen prostor pro poznámky žáka, kde odpovídá třeba na ty jednotlivé otázky nebo plní různé úkoly a podobně. Tak. Závěrem. Určitě je nutné zmínit, že vlastně takové aktivity vyžadují velkou časovou náročnost na přípravu. A toho času je ve výuce vždycky nedostatek. Takže opět je tady prostor pro tu individuální práci. Ale na druhé straně si myslím, že je zase důležité to zmínit to, co už tady bylo zmíněno několikrát. Možnost zapojit do aktivit také ostatní žáky. A speciálně v těchto případech si myslím, že by to mohlo být pro ty žáky benefitem.
víme, že v rámci mezinárodních výzkumů čtenářské gramotnosti i intaktní čeští žáci nedosahují příliš dobrých výsledků, spíše dosahují výsledků průměrných až podprůměrných. Takže vlastně i v rámci těch naukových předmětů můžeme těm žákům poskytnout přirozeně prostředí pro rozvíjení jazykových a gramotnostních kompetencí. A na úplný závěr bych se ještě dovolila upozornit na zdroje, na další zdroje, ze kterých jsem čerpala. Takže prvním je metodika rozvoje čtenářství a čtenářské gramotnosti, která je postavena vlastně na těch metodách čtením a psaním ke kritickému myšlení. A z této příručky jsem také vlastně čerpala tu ukázku toho průvodce. A potom pro rozvíjení základních i pokročilejších strategií čtení bych určitě doporučila příručky z nakladatelství Šafrán. Jednak čteme s porozuměním každý den, který je zaměřený na texty nejenom ty naukové, ale i vlastně beletristické, můžu-li to tak říct. A čteme a píšeme naučné texty, který se teda zabývá nebo zaměřuje pozornost na rozvíjení kompetencí, gramotnostních kompetencí v rámci těch naukových textů. Tak, to je tedy asi z mé strany všechno. Lehce jsem víc přetáhla. Doufám, že to není ten čas ještě naženeme. Protože máme ještě časovou rezervu. Děkuji moc. Vyslechli jsme všechny tři příspěvky aktérů našeho webináře. Já bych si teď dovolila poprosit paní Milenu Hanákovou o krátké shrnutí. Děkuji za slovo. Takže na závěr se vrátíme ke sluchové vadě. Sluchová vada významně ovlivňuje rozvoj jazyka a jazykových kompetencí. Já myslím, že jsme se to snažili v těch jednotlivých prezentacích ukázat a ovlivňuje významně i v případě, že teda je dobře a kvalitně kompenzovaná. To znamená, když má dítě kochleár nebo sluchátko, neznamená to, že se u něj nebudou projevovat nedostatečnosti v jazyce, v jazykovém projevu. Žáci, kteří jsou v inkluzi, na které se právě pohlíží jako, řekněme, bezproblémové, se často ale potýkají v práci se jazykem s podobnými problémy, jako mají teda žáci ve školách podle paragrafu 16, kteří komunikují znakovým jazykem, ale kteří se vzdělávají jiným způsobem, jak jsme se taky snažili ukázat. Měli jsme potřebu o nich mluvit, o těch žácích v inkluzi, protože si myslíme, že jejich handicap je velmi skrytý. Právě proto, že je kompenzovaný a protože je nějaké přímé komunikaci, to dítě se může jevit naprosto bezproblémově. Jo, něco jiného je, ale jak vnímá potom tu výuku celkovou, jak jako ruch ve třídě velmi narušuje práci sluchadla, ale i ta kompetence v jazyce je někdy nedostatečná, i když je to velmi skryté. Jo, já jsem se snažila z těch ukázek vlastně ukázat, že jsou to třeba na první pohled obvyklé chyby, nebo si řeknete, no, ale jsou to chyby, které dělají děti nebo žáci, u kterých bychom to nečekali. No, takže jakoby ten projev je ořád níž. Často ty děti dostanou za chybu, za kterou nemůžou, špatnou známku, i když není to třeba pětka, ale je to dvojka. Ale oni to stejně pociťují poměrně úkorně, protože je to chyba, oni to neslyší. Oni to neslyší a z nějakého důvodu se ten učitel může domnívat, že by to měl ale vědět, ale ono to tak není. Jo, oni se jakoby neustále dovzdělávají v tom jazyce. Jo, stále objevují nová slova, nové významy. Je to pro ně opravdu velmi náročné a jsou v tom sami, v té běžné škole. Často se s tím potýkají. A v neposlední řadě, to tady taky už zaznělo, jsme mysleli na děti, kterých je dneska v našich školách hodně. Jsou to děti s odlišným mateřským jazykem, které mají taky velký problém v jazykových výukách a nebo i v těch naukových předmětech. A zároveň je v současnosti ve školách hodně dětí s nějakou narušenou komunikační schopností, kde ty projevy jsou taky podobné tomu, co vlastně způsobuje sluchová vada.
Úplně na závěr chci říct, že teda, že smyslem jazykové výuky, výchovy je naučit se číst a psát s porozuměním. To si myslím, že je smyslem jazykové výchovy všech dětí, i těch v běžných školách. Není smyslem naučit děti vyjmenovat vedlejší věty příslovečné nebo vztahy mezi hlavními větami. Smyslem je to, aby byli schopní číst, psát a orientovat se v tom světě informací, který dneska nás obklopuje. Děkujeme za závěr. Já si dovolím ještě posunout prezentaci na poslední slide, kde uvidíte jména autorů metodik, o kterých jsme tady společně hovořili. To znamená, že mezi nimi i jména aktérů našeho webináře. A já jim tímto velmi děkuji nejen za dlouhodobou spolupráci s Národním pedagogickým institutem, ale i za dnešní prezentaci. A ještě přidám závěrečné slovo Mileně, Aně i Marii, jestli chtějí ještě se také rozloučit s vámi, kteří jste na druhé straně obrazovky. Děkuji za pozornost. Já bych ráda poděkovala za ten prostor, který máme a který můžeme sdílet s pedagogy, kteří se věnují žákům se sluchovým postižením v inkluzivním vzdělávání. Děkuji. Já asi nemám co dodat. Děkuji za pozornost. Děkuji, takže tímto považuji náš webinář za ukončující se a přeji vám krásné odpoledne. Nashledanou.